Tak a zpátky do hry. Zpátky do hry. A co teda dáme? Dáme ten fast food nebo dáme toho šnika nejdřív? Chcete si dát nějakou jako pomalejší pauzu nebo rozjedeme VRCčka? Fast food, jo? Dobře. Pepa byl první, tak dáme fast food. Takže ho tady najdu teda. Snack. Tady TTR Fast Food 2. Byla A8 moc pomalá, nebyla, ale tak víš co, právě jakoby jsem rozjetý s tím rychlým autem, tak dáme ještě jako rychlejší auto. Setápky, nemám žádný setápky, tady nemám žádnou žehličku. To jedeme, gravel, samý gravel. Kolik 9, 9 RZ, jo. Je krásně 3x3. Dáme tady ten setup gravel. Defaultní. A dáme si pro změnu si dáme kormorán, jo. Který jsem strašně dlouho nejel. Nedám mini. Jdu Citroena. Jsem si na ní stáhnul aspoň skin pěkný. Mini se mi nelíbilo. Tohle se mi jelo líp. Dva, jedna, Pravá tři, neřeš, utáhne, minus 100. Levá dva, 80. Zvyknout na trochu jiný styl řízení. Opatrně, retarder zleva, 100. Pravá mírná, horizont 80, krátká, pravá 4, zúží, levá 2, neřeš. Pravá 5, díra 100. Pravá 5, řízni, levá 5, 80. Asi to úplně nebude žehlící setup. Horizont, pravá 6, opatrně, pravá 2, zúží, levá 5. Drž. Krátká, levá 4, řízni, 80. Levá 5, utáhne, horizont. Levá 2, neřeš. Pravá 2, pravá 2. Ráče, to je to rychlý. Levá 5. Krátká, pravá 3, váže, bacha, levá 5, váže, brod, pravá 4. Kope. Pravá 3, utáhne. Levá 4, dlouhá, utáhne 2. Levá 5, utáhne. Pravá 4, zúží. Kope, bacha. Levá 4, dlouhá. Pravá 5, utáhne 3. Kope. Opatrně, levá 2, dlouhá, otevře, utáhne, zúží. Bacha, bacha. Pravá 2. Levá 3, neřeš, utáhne. Pravá 3, utáhne, poloviční, 70. Levá 4, 60. Pravá 2, neřeš, otevře, utáhne. Horizont. Levá 2. Pravá 3, dlouhá, utáhne 2, neřeš. Levá 4. Brzdí levou, pravá 3, váže, horizont, levá 3, dlouhá, utáhne 2.
pravá 2, řízdí 250. Skok, dlouhá 60, krátká, pravá 4, neřeš, levá 5, pravá 2, horizont, levá 4, dlouhá, utáhne. Horizont, pravá 3, řízdí, utáhne, krátká, pravá 4, levá 3, neřeš, levá 5, krátká, pravá 3, zúží, levá 4, dlouhá, utáhne, 120. Opatrně, levá 2, neřeš, na asfalt, 70. Ale dneska tu je koník. Pravý vracák, neřeš, na šotolinu, 50. Pravá 2, neřeš, opatrně, kope. Levá 2, 70. Bacha, bacha, levý vracák, neřeš. Pravá 3, poloviční. Pravá 1, táhlá, 100. Levá 5, utáhne, horizont, 60. Pravá 5, bacha, bacha, horizont. Pravá 4, dlouhá, utáhne 2. Levá 2, neřeš, venku pozor, zúží. Horizont, 100. Klikaté, 80, drž se vpravo, levá 4, řízdí, bacha, kope. Krátká, levá 4, neřeš, 70. Pravá 4, dlouhá, utáhne 3. Levá 5. Horizont, levá 5, utáhne 2. Pravá 5, neřeš, utáhne 4, 40. Pravá 6. Levá 3, zúží, neřeš. Krátká, levá 4, váže, horizont, 80, levá 5, dlouhá, utáhne 3, 100. Pravá 3, neřeš, utáhne. Pravá 4, neřeš, minus 60. Levá 4, utáhne, dlouhá. Pravá 3, zúží, levá 4, neřeš. Pravá 3, utáhne, poloviční, 80. Horizont, levá 3, zúží. Levá 3, dlouhá, otevře, utáhne. Pravá 6, 70. Levá 5, neřeš, pravá 2, otevře, utáhne, uvnitř pozor, 100. Bacha, horizont, 60, pravá 2, neřeš, díra, uvnitř, váže, levá 3, utáhne, 50. Bacha, horizont, pravá 5, pravá 2, 70. Levá 4, neřeš, konec utáhne, 100. Levá 4, neřeš, váže, horizont. Pravá 4, neřeš, váže přes horizont, drž se vpravo, 100. Skok, 120. Levá 3, váže, horizont, zúží. Pravá 4. Levá 4, 100. Opatrně. Pravá 4, utáhne, 2, horizont, otevírá. Levá 3, dlouhá, otevře, utáhne. Krátká, levá 4, bacha, bacha, brzda, pravá 5, utáhne, pravá 2. Levá 3, řízdí, 80. Opatrně, brzdí levou, váže, horizont, pravá 3, dlouhá, konec, utáhne. Velké hrboli, pravá 3. Levá 4, 60. Horizont, drž se vlevo, levá 4, 100. Bacha, bacha, brzda. Levá 2, zúží, neřeš. Pravá 3, utáhne, pravá 2, zúží. Pravá 3, utáhne.
levá 4, 70. Horizont, levá 3, utáhne, 100. Pravá mírná, pravá 6, dlouhá, 140. Opatrně, levá 4, dlouhá, utáhne, nezeš. Levá 3, pravá 2, pravá 2, pravá 1, na asfalt. Jez, přežili jsme to. Jez, přežili jsme to, tyjo, minutu mi někdo tam mandal, jo. A jelo se s tím docela pěkně. Akorát ten setup teda, ten defaultní setup není úplně jako žehlička, no. Tam si člověk musí dávat bacha na ty skoky a tak třeba, no. A 8 nejsou takový divočáci, hele. Mně se s tím jezdí strašně dobře, třeba s tou A8, s tím Subaru. Tyhle Valda tady naložil, jo, na kormoránu. Jo, přes minutu mi dal normálně. Já jsem tam tolik ztratil. Já jsem nejel tak jako úplně. Asi jo. Musíme přidat, tohle je málo. RP Shakedown. Hodné Quattro, no tyhle, já nevím. Zrovna třeba všechny ty šneky, co jsem měl s těma Audinama, tak mi vyšly asi úplně nejhůř. Tyhle, tam máš neutrál, ty blbé. Čtyři, horizont, zúží, pravá 4, váže, levá mírná, opatrně, kope, váže, pravá 3, brzda, levá 4, pravá 4, levá 4, utáhne, pravá 4, nezeš, levá 5, opatrně, váže, pravá mírná, 80, levá 4, dlouhá, bacha, bacha, brzda, váže, kope, váže, pravá 4, nezeš, pravá 5, váže, horizont, pravá 6, levá 4, utáhne, váže, horizont, pravá mírná, opatrně, drž se uprostřed, skok, dlouhá, 100, ostrá brzda, váže, levá 6, váže, opatrně, pravá 4, utáhne, klame, levá 4, utáhne, horizont 30, pravá 3, dlouhá, utáhne, skok, váže, levá 5, levá 4, dlouhá, horizont, drž se vpravo, opatrně, levá 3, hodně utáhne, pravá 6, 70, opatrně, váže, skok, 100, pravá 2, nezeš, 30, pravá 2, utáhne. Levá 6, pravá 5, nezeš. Levá mírná, horizont, dlouhá, drž se uprostřed, 200. Opatrně.
pravá 6, levá 5, nezeš, sloupek na hranici, váže, opatrně, ostrá brzda. Pravá 5, váže, levý vracák, rozšíří 180. Pravá mírná, stop. Levá 5, dlouhá. Pravá mírná, 70, levá 3, váže, horizont, ostrá brzda, horizont, pravá 4, nezeš, vynáší, stop. Pravá mírná, rovně. Cíl, příště trochu tempo. Falková zatáčka? Která byla falková zatáčka? Já ani nevím. Neokočíroval jsem to na Momo. No, je čas na upgrade, Feroune. Doba pokročila. Ale jsem poskočil na 9. místo, jo. Z Momo na DD, no, to bude pěkný skok. Zverce jsem měl všechny zatáčky, aha, tak to jo. No tak si dáme Trambaken. Tři, dva, jedna, jeď. Levá 6, 140. Pravá 4. Pravá mírná, 160. Brzda, levá 4, utáhne 3, pravá mírná, 350. Bacha, horizont, drž se uprostřed, brzda, pravá 5, dlouhá, zúží. Levá 5. Brzda, levá 5, neřeš, utáhne 4, 160. Horizont, drž se uprostřed, brzda, levá 4, dlouhá. Váže, pravá 4, dlouhá, váže, levá 4, utáhne 3. Váže, ostrá brzda, pravá 3. Váže, pravá 4, utáhne. Brzda, levá 4, utáhne 3, 250. Ale... čtyři, dlouhá, váže, pravá 5, hodně krátká, 140, levá 6, pravá 4, nezeš, váže, levá mírná, horizont, drž se uprostřed, ostrá brzda, váže, levá 3, váže, pravá 3, levá mírná, horizont. Pravá 6.
horizont, drž se uprostřed, ostrá brzda, levá 3, dlouhá 120. Pravá 4, nezeš, dlouhá. Levá 5. Bacha, levá 3, dlouhá. Pravá 5, 100. Levá mírná, horizont, drž se uprostřed, brzda, pravá 4, zúží, 200. Pravá 4, klame, váže, brzda, levá 3, nezeš, 100. No to ne. Levá 3, nezeš, 100. Hnusný sledidla. Vězení v háji. Levá 3, dlouhá, nezeš. Levá mírná, drž se vlevo, 150. Bacha, pravá 3, hodně krátká, levá mírná. Bacha, pravá mírná, váže, ostrá brzda, pravá 2, váže. Levá mírná, utáhne, váže, levá 5, utáhne 4. Levá 5, za, plnej, 120. Most, 120. Horizont, drž se uprostřed, 400. Levá 6, 100. Pravá 6, 800. Dvěstě šest, jo, maximálka. Kope, pravá šest, kope, stop. By to bylo na další převodovku asi. Horizont, drž se uprostřed, levá šest, rovně váže, jeď. Ostrá brzda. Levá tři, váže, pravá šest. Horizont, drž se uprostřed, levá 5, bacha, váže, levá 4, plnej, do cíle, 160. Pravá 5, 120. Horizont, drž se uprostřed, pravá 6, hodně krátká, pravá mírná, levá 5. Ne, diváci, ne! A máme to za sebou. O, dobrý diváci. Dobrý diváci. Jsem myslel, že to tam napálím a dostanu červenou obrazovku. Ale koukám tady Falco, Feron. Jack taky měl tady nějaký potíže. Tak aspoň jsem v tom nebyl sám. Tak co tam máme dál? Dylanda, Cormorans a zase RPčko, jo. Jo no. Ferun má SR. To nemusíš hlásit. To spíš hlásit, když nemá.
první ráno už jsem byl nasraný a podle toho to taky dopadlo, jo, takže to byl nějaký rage quit asi. 3, 2, 1, jeď. Pravá 3, 140, skok 60, skok 140, levá 6, skok 100, pravá 3, zúží, levá 3, otevírá, levá 4, utáhne, váže přes horizont, zúží, pravá 4, nezeš, ostrá, klikaté, 160, skok 200, opatrně, pravá 3, ale nežehlí to teda, nežehlí to. Utáhne 1, dlouhá, levá 4, 70. Ale kurňa, co tohle je? Skok. Levá 5, rozšíří. Velké hrboly, 250. Pravá 3, dlouhá, utáhne 2, nezeš. Levá 5, 80, horizont 180. Levá 4, řízí, váže, horizont 100. Most, řízí, pravá 3, utáhne, váže, horizont, zúží, drž se vpravo, kope 120. Drž se vpravo, kope 120. Pravá 3, dlouhá, váže, horizont, otevře, utáhne. Levá 4, řízí, otevírá, 180. Skok. Levá 5, váže, pravá 4, dlouhá, utáhne 3, řízí. Levá 4, rozšíří, 80. Levá 6. Pravá 6, horizont. Pravá 5, utáhne, horizont. Levá 3, zúží. Pravá 4, krátká, 80. Levá 5, nezeš, zúží. Pravá 6, opatrně. Levá 3, hodně utáhne, horizont, 120. Opatrně, horizont, levá 5, zúží, pravá 5, drž se vlevo, horizont, pravá 5, rozšíří, 180. Horizont, 80, pravá 4, krátká, řízí, 60, bacha, levá 2. Levá 2, táhlá. Pravá 3, 80. Pravá 3, 100 plus. Levá 3, 180 plus. Levá 2, 50. Pravá 3, 100. Levá 3, řízní, 70. Horizont, drž se uprostřed. Most. Levá 3, dlouhá, 100, utáhne, zúží. Pravá 4, pravá 2, řízní. Yes, dokázali jsme to. No pak se to nejde. Yes, dokázali jsme to. Je za náma aspoň Shadow. Dneska jsem toho jel víc a všechno doje. Jo, počkej. Dojel. Jasně. Ten Ford je pěkný kamzík. To jsou prostě auta, se kterýma se nedá dobře zajet bez setupu. Teda nejsi alien. No. Tady to moc nežehlí, no, taky ten Citroën.
prostě na těch nerovnostech odskakuje, to je hrozně. No a pro velký úspěch RZ, kterou jsme strašně dlouho nejeli, na kterou se hrozně těším, Cormorán. Ale tak to, s VRCčkem jsem ji ještě nejel. Opatrně, retarder zleva, stop. Pravá mírná, horizont 80, krátká, pravá 4, zúží, levá 2, nezeš. Pravá 5, díra, stop. Pravá 5, řízí, levá 5, 80. Podskok jako kráva. Horizont, pravá 6, opatrně, pravá 2, zúží, levá 5. To by mi valda žehlička neuměl. Krátká, levá 4, řízí, 80, levá 5, utáhne, horizont, levá 2, nezeš. Pravá 2, pravá 2. Levá 5. Krátká, pravá 3, váže, bacha, levá 5, váže, brod, pravá 4, kope. Pravá 3, utáhne, levá 4, dlouhá, utáhne 2. Levá 5, utáhne. Pravá 4, zúží. Kope, bacha, levá 4, dlouhá, pravá 5, utáhne 3, kope, opatrně, levá 2, dlouhá, otevře, utáhne, zúží, bacha, bacha, pravá 2, levá 3, nezeš, utáhne, pravá 3, utáhne, poloviční, 70, levá 4, 60. Pravá 2, nezeš, otevře, utáhne. Horizont. Levá 2. Pravá 3, dlouhá, utáhne 2, nezeš. Levá 4. Brzdí levou, pravá 3, váže, horizont, levá 3, dlouhá, utáhne 2, pravá 2, řízí, 250. Skok, dlouhá, 60, krátká, pravá 4, nezeš, levá 5, pravá 2, horizont, levá 4, dlouhá, utáhne, horizont, pravá 3, řízí, utáhne, krátká, pravá 4, levá 3, nezeš, levá 5, krátká, pravá 3, zúží, levá 4, dlouhá, utáhne, 120, opatrně, levá 2, nezeš, na asfalt, 70. Vole, nechtěl nabourat do koně. Si já srandu, já na co vám do diváka. Pravý vracák, nezeš, na šotolinu, 50, pravá 2, nezeš. Opatrně. Ale kuň přežil. Levá 2, 70. Za cenu jednoho lidského života sice, ale přežil. Nezeš.
Pravá 3, poloviční. Pravá 1, táhlá, 100. Levá 5, utáhne, horizont, 60, pravá 5. Bacha, bacha, horizont, pravá 4, dlouhá, utáhne 2. Levá 2, nezeš, venku pozor, zúží. Horizont, 100. Klikaté, 80, drž se vpravo. Levá 4, řízni, bacha, kope. Krátká, levá 4, nezeš, 70, pravá 4, dlouhá, utáhne 3, levá 5. Horizont, levá 5, utáhne 2. Pravá 5, nezeš, utáhne 4, 40, pravá 6. Levá 3, zúží, nezeš. Krátká, levá 4, váže, horizont, 80, levá 5, dlouhá, utáhne 3, 100. Pravá 3, nezeš, utáhne. Pravá 4, nezeš, minus, 60. Levá 4, utáhne, dlouhá. Pravá 3, zúží, levá 4, nezeš. Pravá 3, utáhne, poloviční, 80. Horizont, levá 3, zúží. Levá 3, dlouhá, otevře, utáhne, pravá 6, 70. Levá 5, nezeš, pravá 2, otevře, utáhne, uvnitř pozor, 100. Bacha, horizont, 60, pravá 2, nezeš, díra, uvnitř, váže, levá 3, utáhne, 50. Bacha, horizont, pravá 5, pravá 2, 70. Levá 4, nezeš, konec utáhne, 100. Levá 4, nezeš, váže, horizont, pravá 4, nezeš, váže přes horizont, drž se vpravo, 100. Skok, 120. Levá 3, váže, horizont, zúží, pravá 4. Levá 4, 100. Opatrně, pravá 4, utáhne, 2, horizont, otevírá. Valdo, těšíme se, těšíme se na cestu. To si jel za setup. Já jsem zjistil, že tady ty defaultní úplně jako moc nežehlej, no. Docela jako odskakuju. Opatrně, brzdí levou, váže, horizont, pravá 3, dlouhá, konec utáhne. Velké hrboly, pravá 3, levá 4, 60. Horizont, drž se vlevo, levá 4, 100. Bacha, bacha, brzda. Levá 2, zúží, nezeš. Pravá 3, utáhne. Pravá 2, zúží, pravá 3, utáhne. Levá 4, 70. Horizont, levá 3, utáhne, 100. Pravá mírná. Pravá 6, dlouhá, 140, opatrně, levá 4, dlouhá, utáhne, nezeš, levá 3, pravá 2, pravá 2, pravá 1, na asfalt, cíl, příště trochu tempo. Kubašo, to jo, ty máš od Kuby ten setup. Tak to jo. Já jsem tam dal úplně ten základní, co tam je, no, ale hrozně to odskakuje. A to funguje na Citroena? Ne, co jsi jel za auto? Nebo je to nějaký univerzál na tyhle ty VRCčka?
Tak já ho zkusím schválně, jestli počkej, v jakým jsem já lemu teďko. Jo, stage 6, tak tohle si odjedu a zkusím schválně ho změnit na ten třetí lek. Jak to pojede. Tak jo, dáme si to RPčko a na ten poslední lek ho zkusím schválně změnit a uvidíme, jaká tam bude změna, jo. Málem jsem zabil koně. Kvůli blbýmu setupu. Naštěstí to odnes jenom jeden člověk. Pravá pět, neřeš. Horizont, váže, levý vracák, vynáší, strmý, 50. Pravá jedna, neřeš, 40, levá 4. Horizont, zúží, pravá 4, váže, levá mírná, opatrně, kope, váže, pravá 3, brzda, levá 4, pravá 4, levá 4, utáhne, pravá 4, neřeš, levá 5, opatrně, váže, pravá mírná, 80, levá 4, dlouhá, bacha, bacha, brzda, váže, kope, váže, pravá 4, neřeš, pravá 5, váže, horizont, pravá 6, levá 4, utáhne, váže, horizont, pravá mírná, opatrně, drž se uprostřed, skok, dlouhá, stop, ostrá brzda, váže, levá 6, váže, opatrně, pravá 4, utáhne, klame, levá 4, utáhne, horizont, 30, pravá 3, dlouhá, utáhne, skok, váže, levá 5, levá 4, dlouhá, horizont, drž se vpravo. Byl kámen a nebyl vidět, hezky. Opatrně, levá 3, hodně utáhne, pravá 6, 70. Opatrně, váže, skok, stop, pravá 2, neřeš, 30. Pravá 2, utáhne. Levá 6, pravá 5, neřeš, levá mírná, horizont, dlouhá, drž se uprostřed, 200. Opatrně, pravá 6. Levá 5, neřeš, sloubek na krajnici, váže, opatrně, ostrá brzda, pravá 5, pravá 5, váže, levý vracák, rozšíří, 180. Moc dlouhej ten spoiler. Pravá mírná, stop, levá 5, dlouhá, pravá mírná, 70. Levá 3, váže, horizont, ostrá brzda, horizont, pravá 4, neřeš, vynáší, stop. Pravá mírná, rovně. Za cílem, dobrý. Pohody na strany. Pepa je týmový kolega. Ten ti musí přát. Ale mám Rastára za sebou, to je dobrý, to je dobrý. To beru. Já vám teda schválně zkusím dát ten setup ještě jen rychlo. Tak, setupy. Enuty. Setupy.
Tak ho máme, šoto. Je. Já nevidím ani jedny. Někde najít v TT. Já tady shot to jedná. Pilem to tam. Tak je to tam. To sice polo, ale na to bude fungovat i na Citroena. Už to na nečisto. Je srabárna. Ale jako jo, něco na tom bude. Tam bylo za Dylanda třeba. Je to úplně jiný auto, no. Ale určitě lepší a na lepší se zvykne hned. Pravá 3, 140, skok 60, skok 140, levá 6, skok 100, pravá 3, zúží, levá 3, otevírá, levá 4, utáhne, váže přes horizont, zúží, pravá 4, neřeš, ostrá, klikaté, 160, skok 200, opatrně, pravá 3, neřeš, utáhne 1, dlouhá, levá 4, 70. Skok. Levá 5, rozšíří. Velké neboli, to vypadá dobře. To bude fungovat, myslím. Pravá 3, dlouhá, utáhne 2, neřeš, levá 5, 80. Akorát teda brzdit už musím sám, no. Automatika tam ještě není. Ale dobrý, hele, to půjde.
Tak co bude tady? Granbachen, Dylanda a Lochart ještě nakonec, jo. Ty brzdy byly v pohodě. To jenom moje reakční doba nebyla úplně v topu, jo. To bude, já na to zase moc šlapu, kdy to bude trochu vážnější a nebude to blokovat. Pravá čtyři. Pravá čtyři. Pravá mírná, 160. Brzda, levá čtyři, utáhne tři, pravá mírná, 350. Bacha, horizont, drž se uprostřed, brzda, pravá pět, dlouhá, zúží, levá pět, brzda, levá pět, neřeš, utáhne čtyři, 160, horizont, drž se uprostřed, brzda, levá čtyři, dlouhá, váže, pravá čtyři, dlouhá, váže, levá čtyři, utáhne tři, váže, ostrá brzda, pravá tři, váže, pravá čtyři, utáhne, brzda, levá čtyři, utáhne tři, 250, levá čtyři, dlouhá, váže, pravá pět, hodně krátká, 140. Levá šest. Pravá čtyři, neřeš, váže. Levá mírná. Horizont, drž se uprostřed, ostrá brzda, váže, levá tři, váže, pravá tři. Levá mírná, horizont. Pravá šest, horizont, drž se uprostřed, ostrá brzda, levá tři, dlouhá, 120. Pravá čtyři, neřeš, dlouhá. Levá pět. Bacha, levá tři, dlouhá. Pravá pět, stop. Levá mírná, horizont, drž se uprostřed, brzda, pravá čtyři, zúží, 200. Pravá čtyři, klame, váže, brzda, levá tři, neřeš, stop. Levá tři, dlouhá, neřeš. Levá mírná, drž se vlevo, 150. Bacha, pravá tři, hodně krátká, levá mírná. Bacha, pravá mírná, váže, ostrá brzda, pravá dva, váže. Levá mírná, utáhne, váže, levá pět, utáhne čtyři. Levá pět, za, plnej, 120. Most, 120. Horizont, drž se uprostřed, 400. Levá 6, 100. Pravá 6, 800. Kope, pravá šest, kope, stop. Horizont, drž se uprostřed, levá šest, váže, ostrá brzda, levá tři,
váže, pravá 6. Horizont, drž se uprostřed, levá 5. Bacha, váže, levá 4, plnej, do cíle, 160. Pravá 5, 120. Horizont, drž se uprostřed, pravá 6, hodně krátká, pravá mírná, levá 5. Cíl, dáme to ještě jednou. No, ale pěkný. To jede úplně jinak, tohleto. On to ty nerovnosti oproti třeba tomu prvnímu průjezdu to přežehlilo úplně jinak, jako jo. A i to auto tak jako krásně mi přijde, že jako krásně jde do té zatáčky. No, tak jsem to, tak jsem devátý. A ještě ale přede mnou Ninima, o vteřinu. Je hratelný. Dá uhrát ještě. A teda věří, když celý den řešíme, že pojedem šoto jednoho takový. No jo, já jsem dneska to. Moc net to nestíhal to číst, no. Pravá 3, 140. Skok 60. Skok 140. Levá 6. Skok 100. Pravá 3, zúží. Levá 3, otevírá. Levá 4, utáhne. Váže přes horizont, zúží. Pravá 4, nezeš. Ostrá, klikaté. 160. Skok 200. Opatrně, pravá 3, nezeš, utáhne 1, dlouhá, levá 4, 70. Skok. Levá 5, rozšíří. Velké hrboly, 250. Pravá 3, dlouhá, utáhne 2, nezeš. Levá 5, 80. Horizont 180. Tyhle, zase ten neviditelný kámen, já si to tam zkracuju. Blbec, on je tam schovaný. Most, řízni, pravá 3, utáhne, váže, horizont, zúží, drž se vpravo, skop. Doprčit. Zrušit ty splity tam. Zase podíval na split a konec. Pravá 3, dlouhá, váže, horizont, otevře, utáhne. Levá 4, řízní, otevírá, 180. Skok. Levá 5, váže, pravá 4, dlouhá, utáhne 3, řízní. Levá 4, rozšíří, 80, levá 6. Pravá 6, horizont. Pravá 5, utáhne, horizont, levá 3, zúží. Pravá 4, krátká, 80. Levá 5, nezeš, zúží, pravá 6, opatrně. Levá 3, hodně utáhne, horizont, 120. Opatrně, horizont, levá 5, zúží, pravá 5, drž se vlevo, horizont, pravá 5, rozšíří, 180.
horizont 80, pravá 4, krátká, řízní 60, bacha, levá 2. Levá 2, táhlá. Pravá 3, 80. Pravá 3, 100 plus. Levá 3, 180 plus. Levá 2, 50, pravá 3, 100. Levá 3, řízní, 70, horizont, drž se uprostřed. Most. Levá 3, dlouhá, 100, utáhne, zúží. Pravá 4, pravá 2, řízní. Přežili jsme to. No, s těžkým zraněním teda, ale přežil jsem to, no. Tak ještě jednu a máme to za sebou. A porazil jsem šlofu, ale... Po ničem jiným jsem netoužil. Dostal penaltu 40 sekund, nevadí. Ten Loch Art. A bude hotovo. Tři, dva, jedna, jeď, pravá 6, 50, horizont, levá 2, neřeš, 70. Proč no, ale... Pravá 2. Řízení na prd. Pravá 2, zahákni. Zahákni, to radši ne, hele, už. Komu já se vyhýbám od minule. Zahákni, otevírá. Levá 4, řízní, klikaté, horizont, váže, levá 5, dlouhá, utáhne. Pravá 5, ostrá, řízní, 120, horizont, levá 6, 80, pravá 3, řízní, krátká, plná, levá 2, horizont, hodně utáhne, váže, pravá 2, otevře, utáhne. Pravá 4, levá 3, ostrá, řízní, pravá 4, řízní. Pravá 4, 120. Pravá 5, 100, brzda. Pravá 1. Levá 3, zahákni. Levá 2, řízní, horizont. Levá 2, řízní, pravá 3, mínus, utáhne, váže. Levá 2, lehce řízní, 80, horizont, 60, pravá 4, horizont, utáhne, 120, drž se vpravo, horizont, levá 5, řízní, krátká, horizont, 140, pravá 3, mínus, levá 4, zahákni, klikaté, horizont, středem, 30, brzda, pravá 3, neřeš, levá 5, zahákni, 100. Pravá 4, krátká, horizont, váže, levá 1, 50. Levá 5, horizont. Levá 3, horizont, utáhne, váže, pravá 2, řízní, pravá 6. Levá 5, pravá 6, horizont, drž se vpravo. Pravá 5, dlouhá, horizont, utáhne 4, horizont, 100. Horizont, 50, levá 2, krátká, pravá 5, horizont, váže. Pravá 5, horizont, váže, dvakrát, levá 5, váže, horizont, utáhne, pravá 2, řízní,
levá 3, dlouhá. Pravá 2, lehce řízdí, váže, pravá 5. Horizont, váže, levá 1, dlouhá, váže, opatrně. Pravá 2, zahákni. Klikaté, drž se vlevo, pravá 2, plus, řízdí, levá 4, řízdí, 80. Levá 2, řízdí, váže, pravá 2, nezeš, váže, levá 1, váže, opatrně, pravá 4, krátká. Levá 3, řízdí, 120. Kope, pravá mírná, levá mírná, 80, brzda, pravá 2, nezeš. Levá 4, krátká, pravá 5. Drž se vpravo, horizont, váže, levá mírná, dlouhá, utáhne 3, zúží, pravá 5, horizont, váže, pravá 5, krátká, 140. Jsem trošku ujel. Pravá 4, zúží, krátká, horizont, brzda, levá 2, pravá 3, dlouhá, utáhne, 120. Levá 5, horizont, 120. Horizont, váže, levá 3, horizont, pravá 5, utáhne, váže, kope, prodej, velké hrboly, 80, horizont, pravá 4, levá 5, přeskok, 120. Levá 2, dlouhá, zahákni, skok, přibrzdi, prodej, váže. Ale jsem nezaháknul. Pravá 2, nezeš, 70. No tak teď jsem se lek jak prase, že tam trefím tu tyčku a skončím 500 metrů před cílem. Levá 3, dlouhá, utáhne 1, vaříme, vaříme, pravá 2, nezeš, 160. 400 metrů už dojedem. Levá 5, pravá 5, uvnitř pozor, levá 5, utáhne, váže, horizont, za cílem, dobrý. Uf. No, máme to za sebou. Fast food. Moc se to nepovedlo teda. Jsem nejlepší z nejhorších. Krásně za mnou všichni ty, co už mají jenom SR-ko, a já jsem ten nejhorší, co dojel normálně. Klasika. No a Šneka nechám asi to, Šneka nechám na neděli. Nebo teoreticky bych ho mohl třeba dát nějak v průběhu dne zítra, uvidím, jak na tom budu. Ale spíš ho asi nechám na neděli. Dneska už se mi zavírají očička a chce se mi už jít spát. No. Takže jsme si dneska hezky projeli CSR-ko, fast foodek, až Šneka si ještě pošetříme na jindy. Tam to bude trošku jiná jízda. Takže, ale já vás někam pošlu, ať dostanete nějaký budíky taky. Možná teda, když to mnou bude mluvit. Přeju vám krásnou dobrou noc. Dobře, tak to se mnou nemluví. Vyhodím zvuk na tenhle čas.
Perníčky, samozřejmě, perníčky jsem myslel. Pardon. Jo, hele, už to jde, hele. Přijmuje někdo Richarda Burns schválně. Richard Burns, really? Tady nějaký týpek s ušima. Tam Karl, vidíme. Jde RBRko, podíváme se na něj. Tak jo, hele, tak se mějte krásně. Já se s váma loučím a uvidíme se ještě někdy asi v průběhu týdne u Šneka. Tak jo. Mějte se a čau.